Představte si, že dokonce i takto se ještě pořád, já nevím, jak to říct, straší. Jo? Například teďko Brexitem tedy. Známá mojí známé teďko zveřejnila, že její kamarádky dcera přišla ze školy s tím, že dostali nějaký výstřižek z novin. Jde o nějakou studii, která ukazuje, že po Brexitu bude Britům nebo prostě lidem na britských ostrovech daleko více, jak si je bude ohrožovat infarkt. A no, prosím vás, ta studie vychází z toho, že se tak bude dít na základě toho, že zde bude vzhledem k případně omezeným dodávkám ovoce a zeleniny, tedy menší konzumace ovoce a zeleniny, a tímž to samozřejmě toto jaksi zaviněno. Takže děcka ve škole měly vypracovat na toto, měly si to přečíst a vypracovat na to esej. Tedy esej jakože ve smyslu argumenty pro i proti, jo, to je teda pravda. Ale umíte si představit, že jako i na toto existují jakési studie. Samozřejmě, že čím více konzumujete převážně zeleniny, že jo, případně ve vhodné míře i ovoce, tak samozřejmě, že se zvedá, že samozřejmě, že jste na tom líp, to je jasný asi, jo, každému. Ale za prvý, já si myslím, že za prvý lidi, kteří jsou stejně většinou ohrožený infarktem, stejně většinou tu zeleninu, ovoce, prostě jako nemůžete někoho nutit, aby to jedl, když prostě to nechce jíst. Ty, co to jí, vám to řeknu takhle, ty, co to stejně chtějí jíst, ty si to stejně nějakým způsobem najdou, vyřídí, ty, co ne, tak to prostě by to stejně nejedli. Jako, že by mě něco zabránilo prostě i za vyšší ceny si kupovat aspoň prostě třeba nějaký salát nebo okurku nebo něco prostě, no tak asi to dost těžko. Takže to jsem vám jenom takhle chtěla říct, samozřejmě print screen vám tam jsem teďko dávala, abyste viděli na vlastní oči, jakým způsobem to funguje. Co na to říct, no, tak je vidět, že jsou lidé, kteří se nevzdávají, tak asi tak. Takže i to tady koluje. Takže je to skoro podobný, podívejte se na moje video, které jsem dávala, myslím, v létě nebo kdy se zase vyhrožovalo, že po Brexitu budou všichni schudnout tak, že děti budou muset jako spát ve skříních jako místo do postýlek, že se budou dávat do políček, to se podívejte, to taky bylo. Tak tohle to je skoro na podobný úrovni, ale má to aspoň vědecký podklad. Teda snaží se to tak vypadat. Tak jo, mějte se hezky, to byl takovej jako spíš usměvnej. No, abych řekla vtip, ale on to vlastně vtipný. Tak jo, mějte se hezky. Hezký den vám každopádně přeje Janina z Londýna.